Zdravím vás. Začíná pořad za hranicí a mým hostem je Ondřej Baláš, český programátor žijící v Tokiu, v Japonsku. Ondro, já tě tady vítám, ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. Když jste začali žít v Japonsku, co vás první zklamalo? Co bylo takový, no tak tohle ne? To je poměrně těžká otázka. Tady jakoby spousta těch, že jo, asi když člověk někde žije, tak vždycky to má nějaký pozitiva, nějaký negativa. Pro mě osobně, já nechci mluvit za svoji ženu, ale pro mě osobně to byla jakoby srážka s realitou té jazykové bariéry. Já se přiznám, že japonsky jsem někde na takovém tom restauračním levelu, že si zvládnu objednat jídlo, zvládnu tady přežít, zvládnu zařídit nějaké základní věci na úřadě, ale že bych jako vedl nějaké filozofické debaty, to tam rozhodně nejsem. A vlastně, když je tady člověk na dovolený, tak většinou vyhledává třeba nějaké ty místa, které jsou určené turistům, kde vlastně ta jazyková bariéra není tolik vidět. Třeba ji nějak vnímá, ale vlastně mu nedojde, že taky bude muset třeba dojít k doktorovi nebo já nevím, prostě něco zařídit na úřadě. Takže pro mě asi, jako měl jsem takový období ze začátku, třeba první rok, jsem si říkal, to nejde prostě tady, já tady nemůžu existovat, když se nedokážu zařídit kreditní kartu třeba nebo takový věci, no. Neskoušel si takový ten přístroj na to tlumočení, který my tlumočníci nemáme rádi, protože se bojíme do budoucna, že nám vezme veškerou práci, ale právě u japonských turistů jsem to viděl. Za mnou přišli a namluvili do toho něco a ono to na mě začalo mluvit česky. Já jsem byl úplně v šoku. Jo, to je tady hodně populární. Já jsem s tím se teda setkal v takový trochu nešťastný situaci na pohotovosti, kde jsem se s tím úplně setkat nechtěl po nějakém úrazu a nefungovalo to úplně dobře, bál jsem se, co se bude dít potom, ale naštěstí jsme se teda nějak domluvili tou lámanou japonštinou. Já si právě myslím, že tady to ukazuje vlastně, jak velká ta jazyková bariéra je, že jakoby ty Japonci se vlastně snaží ten problém vyřešit nějakým počítačem, programem nebo prostě nějakým zařízením, radši než třeba, aby jako přemýšleli o tom, jak vzdělávat děti, tak aby ty děti mohly fungovat ve světě, což si teda myslím, že na určitých místech už se děje, ale je to takový zvláštní, že prostě máme problém dorozumět se ve světě, tak radši než aby jsme se naučili třeba anglicky nebo pár slov česky z nějakého průvodce, tak tady pořídíme prostě tady to zařízení. Ono je to takový balík otázek, to Češi versus Japonci. Takže tomu se určitě pověnujeme. Mě by zajímalo, jak Japonci vnímají cizince, kteří tam nepřijedou jenom jako turisté, ale rozhodnou se tam žít. Já musím říct, že jsem se setkal hlavně s pozitivní reakcí v tomhle směru, že ono těžko říct, protože hodně se o Japoncích říká, hlavně mezi expaty, že vlastně jsou to lidi dvou tváří, že vždycky jakoby je tam ta externí tvář, ta jakoby do světa, kde se snaží tomu Japonsku dělat co nejlepší jméno a pak je tam ta jakoby interní tvář, kde se baví třeba doma, mám manžel s manželkou a třeba už to tak hezký není, ale já jsem se setkal s poměrně pozitivní reakcí častokrát, třeba když, já nevím, přijdu nebo přijdeme někam na jídlo nebo tak, tak se nás často lidi ptají, jestli tady žijeme nebo jestli jsme tady jenom na návštěvě. Když řekneme, že tady žijeme, tak se ta konverzace trochu spustí a vlastně ty lidi obdivují, že jsme se pustili zrovna sem do Japonska, kde je to asi o trochu těžší. Nemyslím jenom třeba tou jazykovou bariérou, ale i jako kulturně se tady vlastně třeba chovat nějak slušně nebo tady do toho zapadnout. Já bych řekl, že vlastně Japonci se k cizincům, co tady pracují, aspoň teda s tými zkušenosti, jako, že to nevnímají nějak negativně, že bychom jim třeba zkoušeli brát práci. Vlastně ty reakce, co jsem zažil, byly vesměs pozitivní až obdivný občas. Dá se říct, že jsou Japonci falešní k cizincům nebo mezi sebou? Já bych nepoužil to slovo falešní, já bych použil, že jsou uzavření možná někdy, že vlastně jakoby ty cizince vnímají jako někoho zvenku,
komu se třeba neříká úplně všechno, nebo kdo vyžaduje... Zdvořilostně neupřímný. Asi. Mě napadl termín. Asi tak. Já bych řekl, já to fakt vnímám spíš jako takovou tu uzavřenost, opatrnost, že třeba, já nevím, mě teď nenapadá žádný konkrétní příklad, ale třeba často se nám stane, že jdeme do restaurace a třeba teď v té době toho koronaviru, tak vlastně ve většině restaurací se tady umístějí na stole takový ty plastový štíty, aby vlastně se lidi nějak oddělili od sebe. No a v jedné z těch restaurací vlastně ten štít postavili mezi mě a tu ženu, kteří jsme přišli spolu, tak jsem říkal, to nedává žádný smysl a ten štít jsem jakoby posunul, nikdo nic neřekl, ale když to udělali dva Japonci u vedlejšího stolu, tak v něm hned přišla obsluha a řekla jim, že to prostě nemají dělat a že ten štít musí zůstat tak, jak je, tak je to takový, jakoby, že člověk dostává trochu jiný, jako trochu jinou péči tady. Vlastně častokrát nevíme, jestli je to, protože vlastně ty lidi se bojí k nám přijít, protože se bojí, že bychom na ně třeba začali mluvit anglicky, nebo jestli je to proto, že prostě si říkají, to jsou cizinci a ti tomu nebudou rozumět, že my tady máme nějaký pravidla, tak to nemá ani cenu zkoušet. Nevím, kde je ta pravda, ale občas mám ten pocit, že je to takový, jakoby, že často se nás ty lidi straní. Vtipný jsou děti. Děti třeba, když jedeme tady s manželkou v tom domě, kde bydlíme ve výtahu a jsou tam děti, tak ty děti se chytí maminek a asi se nás bojí, hlavně malí děti, který třeba cizince viděli jenom v televizi, tak to je takový jako vtipný. No. No ta pozice cizince v Japonsku přináší nějaké benefity, které Japonci nemají? Jeden z benefitů, a to je takový vtipný benefit, je, že když si člověk ve vlaku sedne, tak si často někdo nesedne vedle něj, má jako víc místa. Já bych řekl, že jako co se týče benefitů, tak je to asi taková ta exotičnost, že často asi zajímáme lidi, nebo zeptají se nás, odkud jsme, nebo co tady děláme. Neřekl bych, že jako pozice ve společnosti je jiná, nebo pochopitelně máme jako asi jiný povinnosti, že jo, jsme tady pořád jakoby cizinci. Taky si myslím, že záleží, jak k tomu žití tady člověk přistupuje, jestli jakoby se snaží se japanizovat, což já si osobně myslím, že je jakoby nemožný jako stát se Japoncem z cizince, jo, že prostě můžu sebe líp mluvit japonsky, můžu se naučit z knížek, jak dodržovat všechny místní tradice a rituály, ale prostě pořád těma Japoncema budu vnímaný jako cizinec, takže my vlastně s mojí ženou jsme se nějak tak shodli v těch prvních chvílích, že tohle vlastně ani není to, co hledáme, že vlastně tady chceme bejt a jako cizinci si užívat, že jsme tady a občas to tak jako pozorovat zvenčí a třeba si něčemu zasmát a tam, kde je to potřeba, tak do toho nějak zapadnout, tak jak by si to ty Japonci představovali. Zažil jsi, že tebe nebo tvoji partnerku nabaloval nějaký Japonec nebo Japonka? To ne. Myslím, že jednou jsme někde šli a vlastně k mojí ženě přišel jako takový celkem upravený Japonec a vyšlo z toho, že je z nějakého holičství, že by jí chtěli jako modelku pozvat do toho holičství, protože má jako exotický vlasy, že to není, že nemá černý rovný vlasy, takže to byla snad jediná, jako upřímně my tím, že jsme vlastně sem jezdili spolu a přijeli jsme sem spolu, tak jsme vlastně tady ty, jako já nic takového jako nezažil, žádnej jako... Máš nějaké zkušenosti z druhé roky třeba od páru, které jsou napůl japonské, napůl z ciziny, třeba Japonka s nějakým Američanem, nebo třeba nějaký český kamarád s Japonkou a tak dál? Tak to určitě mám. Vlastně naši kamarádi, to je zvláštní, nechci říct zvláštní pár, ale je to vlastně pár, že ten kamarád je Čech a je japanolog. A ta jeho žena je vlastně Japonka a studovala bohemistiku, jak v Čechách, tak tady. A to je takový zajímavý pozorovat, jak ona, jako ona celkem plynule mluví česky velmi dobře, tak je to občas takový vtipný. Akorát bych řekl, že ona už je trochu víc Češka než Japonka. Třeba tím. Takže počkejte, mám to chápat tak, že ona nosí ponožky v sandálech a on chodí v kimonu? Ne, tak zas až tak to není, ale třeba
když je slyším mluvit, tak je to fakt takový jako příjemný, že člověk si řekne, tak teď jsem zase trochu v Čechách, když jako vidí, jak spolu mluví a tak. A je něco, co ona kritizuje na Japoncích jako Japonka? Tak to upřímně nevím. Nebo na Češích, jako. Tohle zajímavý pár. Mám takovou zkušenost, jednou jsme byli nějak na výletě v Čechách, všichni dohromady a ona si šla nějak koupit mobilní kartu do mobilního telefonu a ten člověk v té prodejně se jí snažil prodat to nejdražší, co měli, protože si řekl Aziatka, tak ta může jako si koupit tu nejdražší kartu, kterou máme. A ona na něj tou svojí plynulou češtinou jakoby spustila, že teda jako se nenechá okrást a že jako rozumí tomu, jak to funguje, tak to bylo takový vtipný. To věřím. Jako myslím, že já nikdy jsem jí neslyšel jako kritizovat něco na Češích, ale myslím si, že tam je takový to... Tady on to je na obě strany velký kulturní šok mezi Japonskem a Čechama, že vlastně tady v Japonsku vlastně lidi, kteří třeba jdou do obchodu nebo si něco kupujou, tak vůbec nepřemýšlí o tom, že by třeba je někdo chtěl nějak podvíst, nebo vlastně tady hrozně moc platí to náš zákazník, náš pán, až jako mnohem víc, než bych třeba občas chtěl. Takže si myslím, že když člověk přijede do Čech, kde je to občas trochu jiný, tak je to velký kulturní šok, no, potom. Ne, ona ta japonská společnost se zdá jako, že pořád pospíchá. Ale ty říkáš, že jsou jako tak přehnaně zdvořilí, tak to se musí tlouct, ne? Když člověk pospíchá, ale musí ty zdvořilostní věci tam nacpat. Jak to vlastně jako funguje v tom Japonsku, když ty přijdeš do obchodu, chceš si něco rychle koupit, tak musí proběhnout nějaké to zdvořilostko, anebo se to dá prostě tak nějak jako vypustit? No tak když já přijdu do obchodu a něco si chci koupit, tak řeknu prodavači, já chci tohle a oni jako se snaží, aby k tomu obchodu došlo a já si myslím, že tady je to spíš o tom, aby tam jako nebyla frikce, aby ten zákazník třeba nebo prostě v těch zdvořilostních situacích tady každý prostě ví, co má dělat, jak se to sluší, jak se to patří a abych neřekl, že se to tluče s tou uspěchaností. Mně to tady spíš připadá, že ty lidi umí žít rychle a umí si v tom rychle najít takový momenty, kdy si třeba občas jako odpočinou nebo zdřímnou, že je to takový vlastně jako nevím, jako takový pospíchání jako pospíchání zdravě, nebo já nevím, jak to říct. Jako pospíchání pomalu. No možná tak, no. Člověk to, je to třeba strašně vtipný, prostě když tady člověk jede, jako to se říká všude, tohle to asi lidi znají, že když tady člověk jede vlakem, tak vlastně ty vlaky jsou tady předspaný, vlastně jenom v Tokiu žije tolik lidí, co v celé České republice, ty vlaky jsou strašně dlouhý a na každý stanici prostě vystupuje a přistupuje spousta lidí a ty člověk vidí, jak prostě ty upotácený biznismeni v těch oblecích, protože tady se prostě do práce chodí v obleku, když teda člověk pracuje pro japonskou firmu, tak jak prostě na jedné stanici tam nastoupí, sednou si, teď jako během vteřiny usnou a když přijde ta jejich stanice o 3 stanice dál za 2 minuty, tak se prostě absolutně jako automaticky probudí a vyběhnou zase, jo, a to je třeba takový příklad toho pospíchání s přestávkama nebo tak, no. Já bych řekl, že... Takže v tom metru vlastně buď se spí, anebo se čumí do mobilu. No, je to tak, tady není moc slušný se třeba v metru i bavit. Vlastně ve všech těch vlacích je nějaký rozhlas, který říká teda, aby si tam lidi nezapomněli deštníky a tašky na těch držácích nahoře a taky, aby byli potichu a respektovali ty ostatní, aby neměli telefony se zapnutým vyzváněním a tak, že vlastně tady není příliš slušný ve vlaku se vůbec bavit nebo v dopravních prostředcích se bavit. Takže my jsme vždycky tak trochu za exoty, protože my se normálně ve vlaku bavíme, snažíme se teda být potichu u toho a nekřičet. Ale je vždycky zajímavý, když třeba tady byl ten turnaj v rugby, což byl vlastně takovej asi poslední velký
velká událost, co se stala v Tokiu předtím, než udeřila ta pandémie, tak to bylo takový hodně kontrastní, protože ty fanoušci ze, já nevím, Skotska, Nového Zélandu, tak ty se chovali jako doma, byli rádi, že ty jejich týmy vyhrály, a ty Japonci se na to tak jako dívali skrz prsty v tom metru, že to teda přežijou a že už se těší, až jako bude konec, no. Tak to je tak. Řeší se v Japonsku takovéto focení pod sukní, ošahávání v metru, anebo je to minulost? Tak já bych řekl, že to pořád vlastně nějakým způsobem existuje. Jako občas čtu nějaký zprávy nebo někde vidím třeba na Twitteru, že někdo napíše, že se to někde stalo a kvůli tomu se zdržel vlak třeba nebo něco. Tady že jsou kvůli tomu ty opatření, že třeba když sem přijedete s mobilním telefonem, tak většina mobilních telefonů začne dělat takový ten nepříjemný zvuk, který všichni v Čechách vypínáme, že teda někdo fotí kvůli tomuhle. Já se přiznám, že jsem jako tohle nikdy nezažil. Co třeba se tady děje celkem běžně, tak většina těch linek vlakových nebo linek metra, který jsou hodně vytížený, tak mají speciální vagon pro ženy, kam teda jako v určitých hodinách by neměli chodit muže. Já nevím, jak moc se to dodržuje, já tam teda nikdy nechodím, ale jsou tady nějaké opatření, které asi kdyby to byla minulost, tak už by třeba neexistovaly, nevím, jako nikdy jsem to nezažil, nebo tak. Už je to několik let zpátky, možná i desítek, co v Japonsku byl právě v metru útok. Tuším, že Yakuza, japonská mafie, tam pomocí bojových plynů nebo něčeho takového zabila poměrně velké množství lidí. Jsou pořád bezpečnostní opatření, různé rámy a kontroly při používání metra, nebo ne? Já bych to jenom uvedl na pravou míru, já si nemyslím, že to byla Yakuza, já si myslím, že to byl klan, tady klany jsou asi jako normální součást, že vlastně, jako, že tady funguje to náboženství trochu jinak, tak si myslím, že to byl nějaký klan. Já jsem teda četl tu knížku od Murakamiho, kterou asi jako většina Čechů zná, protože v Čechách vyšla taky. A co se týče bezpečnostních opatření, tak vlastně tady téměř každá stanice metra má jako kamerový systém, i když je to prostě někde na okraji města a ve většině těch stanic, nebo asi bych řekl, že ve všech, kde byl, je vždycky několik jako zaměstnanců, kteří to tam jako monitorují, sledují. Bezpečnostní rámy nebo podobné zařízení tady nevidím. Tady mají turnikety, což je jako může se zdát třeba pražskému magistrátu nepochopitelný, protože tam, že v Praze říkali, že vlastně by to ten nával těch lidí v Praze vůbec nezvládlo, kdyby jsme měli pořád ty turnikety, ale tak tady jako vlastně normálně ty turnikety máme, ale ty turnikety vlastně nejsou jako bezpečnostní opatření, tam to je vlastně, protože každý tady má takovou malou kartičku, kterou jako pípne o ten turniket a z ní se mu strhne několik jako peněz za to, že teda jede tím metrem, že je to spíš jakoby jako nějaký platební řešení, než že by to bylo bezpečnostní řešení. Ale co se týče bezpečnosti v těch stanicích, tak vlastně říkám, ve většině těch stanic je spousta jako zaměstnanců. Jsou tady takové záležitosti, že vlastně ty zaměstnanci tam i stojí na tom peroně a vlastně předtím, než každý ten vlak odjede, tak vlastně kontrolujou, jestli teda někde někdo nečouhá ze dveří, nebo jestli tam někdo nedělá něco podezřelého. No. No a co takový ti namačkávači do toho metra, to opravdu existuje, nebo to byla jenom nějaká? Já jsem o tom slyšel hodněkrát. Hodně lidí se mě na to ptá jako na jiný věci o Japonsku, o kterých jsem taky slyšel, když jsem ještě teda tady nežil, ale tohle jsem tady nikdy neviděl. A jediný místo, kde jsem to viděl, bylo teda na služební cestě v Pekingu, v Číně. Ale tady v Japonsku bych řekl, že to není jako některé ty věci, které se říkají, že jako ty vlastně výpravčí, nebo já ani nevím, jak se jim říká, tak jako nosí ty bílé rukavičky, což je tady standardní součást jejich uniformy a hlásí tam do těch rozhlasů, že teda lidi by neměli jako nastupovat, když už se ty dveře zavírají a tak, ale že by strkali lidi do těch vlaků, to jsem nikdy neviděl. Ono taky, co se týče třeba vlastně, jak jsme se dotýkali té slušnosti těch lidí, tak tady je úplně neuvěřitelný, jak jako funguje to nástupiště, jo? Že třeba ty lidi tam jako zcela bez jakýkoliv organizace vytvoří takový jako dvojstupy a čekají, až teda vystoupí ty lidi a čekají, až nastoupí ty lidi, což je třeba pro mě absolutně nemyslitelný, že by se mělo dít v Praze nebo kdekoliv jinde, kde jsem jako jel metrem. No. Takže a je z toho takový pocit zděšení anebo spíš obdivu?
asi půl na půl obojí. Občas mi to... jako jedna věc, kterou Japonci skvěle umějí, co jsme se shodli s ženou, je jako blokovat cestu. Když někde člověk jde, tak třeba i jeden člověk je schopný vyblokovat vlastně 6 metrů široký chodník, takže ho člověk nemůže předejít tím, jak třeba kličkuje, postupně zastavuje, dívá se do mobilu a tak je to takový strašně, mi to přijde zvláštní, že oni tohle zvládnou a na druhou stranu se takhle dokážou sebe organizovat na těch nástupištích, jo, že to je třeba ty super rychlý vlaky, co tady mají v Japonsku, ty Shinkanseny, tak když tím někam člověk jede, tak to je pomalu, jak kdyby letěl letadlem a vlastně ty vlaky zastavují na necelý 2 minuty v těch stanicích a za tu dobu se vlastně ty lidi stačí vystoupit a nastoupit, což je daný tím, že v tom vlaku jednak hlásí třeba 5 minut před stanicí, jako vstávejte, teď je ten čas, kdybyste měli jít k těm dveřím, protože ten vlak tam nebude stát jako 10 minut. A zase na těch nástupištích mají takový nakreslený, skoro to vypadá jak na startovní dráze pro nějaký běžce, takový jako kde mají stát lidi. Je to fakt strašně obdivuhodný to pozorovat, jako jak třeba ten dopravní systém tady funguje. Ono by to asi jinak nešlo, protože říkám, těch lidí je tady fakt strašně hodně. Pochybují Japonci o bezpečnosti své země? To já bohužel asi nevím. Já bych řekl, že rozhodně já jako expat o té bezpečnosti nepochybuju. Já bych řekl, že je tady velice bezpečno, ale nejsem si jistý, jestli je to tím, jak třeba tady funguje policie nebo právní systém. Já bych řekl, že je to prostě tím, že ty lidi jsou tady zvyklí se chovat slušně. Mě třeba na jedný z těch dovolených, to bylo ještě v době, kdy jsem byl na univerzitě a neměl jsem moc peněz a vlastně jel jsem sem poprvý nebo podruhý, tak jsem si koupil příšerně drahý foťák, svoji první zrcadlovku. A když jsem jel do Kyoto, tak jsem jí zapomněl na autobusové zastávce, protože jsem si šel pro pití a pak jsem dobíhal autobus a celý ten baťoch s těma všema objektivama a filtrama a těma věcma, který jsem si koupil za ty těžce vydělané peníze, jsem nechal na té zastávce. Tak protože jsem byl Čech a měl jsem český uvažování, tak jsem si říkal, no tak to je v háji, tak to jsem o to přišel, že jo. No ale večer, když jsem se vrátil vlastně na tu stejnou zastávku, tak ta taška tam ležela, tak jak jsem ji tam nechal a všechno bylo v ní. A to je takovej, jo, nebo třeba když tady člověk jde ven v 11 hodin, jedna z věcí, na který jsme si velmi rychle zvykli, je, že tady vlastně mají ty večerky, oni tomu říkají z anglického convenience store, tak tady se tomu říká kombini, protože oni všechny ty anglické slova, které jsou pro ně absolutně nevyslovitelné, zkrátí na prvních pár slabik, tak vlastně ty kombini jsou otevřený 24 hodin, takže když má člověk ve 3 ráno po nějakém pozdně nočním meetingu chuť na zmrzlinu a třeba pivo, tak si může dojít do večerky před barákem. A jedna z věcí, které jsme třeba si zvykli chodit na procházky celkem pozdě v noci, teď v té pandemii, když nejsou lidi venku a člověk se vůbec nemusí cítit nějak, že by ho měl někdo přepadnout, nebo další zajímavá věc jsou bezdomovci, který tady jakoby v Tokiu asi jsou v některých čtvrtích, ale většinou to nejsou takový ty bezdomovci, který by lidi prosili o peníze, nebo prostě oni tam jako jsou a třeba jim člověk nechá nějaký drobný v automatu, tak oni si je vyberou a pak jdou do těch veřejných lázní se jako umejit nebo něco takového. Že to je takový jako zajímavý fenomén, že vlastně nechávají lidi na pokoji, jenom prostě jsou na té ulici, tak to je taky taková zajímavá věc, kterou jsem nikde jinde asi neviděl. Pojďme vyvrátit pár takových témat o Japonsku, nebo spíše potvrdit, těžko říct, to budeš vědět ty. Já jsem se setkal s tím, že třeba v Japonsku je velmi populární kultura automatů, že je velmi populární kultura tematických parků. Hitem asi 2 roky zpátky jsem zaznamenal, že byly průhledné nápoje miliony chutí. Japonsko jsem slyšel, že je země, kde tyčinka KitKat má na 100 příchutí. Všechno. Co je všechno je to pravda. Co se týče... Já jsem chtěl být teďka takovej vážnější, víš, tak jsem to chtěl jako na bomby. Ne, tak všechno je to pravda. Co se týče těch automatů, tak většinou, když se mluví o těch automatech, tak se mluví o 2 věcech. Jedna je teda ne tak příjemná, to je pačinko vlastně, to je takovej, jako jak v Čechách chodí lidi hrát tu bednu, jak to prostě nikdy nejde přehrát a naházejí do toho celou výplatu, tak tady je to, no, přesně to, tak tady je to vlastně, tady staví takový jako pačinko parlory, kde já jsem tu hru nikdy moc nepochopil, tam v tom automatu jezdí nějaký kuličky a podle toho, kolik jich z toho vypadne, tak člověk vyhraje tolik peněz a teď to ještě snad ani není legální, takže místo těch peněz vyhraje propisku a tu pak jde prodat do nějakého speciálního obchodu, kde mu teda za ní dají ty peníze, aby to se to celý legalizovalo.
Většinou teda moje setkání s tady těma pačinko parlorama je takový, že když okolo toho člověk projde, tak má pocit, že za chvíli dostane rakovinu plic, protože ty lidi, co tam sedějí celý den, tak tam kouřejí a vlastně ono je to, většina těch parlorů je oblepená, aby tam nevcházelo světlo a nebylo to vidět, co se tam děje jako zvenku, že když se otevřou ty šoupací dveře, tak se vyvalí takový ten jako dým, ale asi je to hodně populární tady mezi určitou skupinou lidí, protože ty parlory jako jsou tady běžně a třeba i když jsme jeli se ženou někam víc na venkov, tak jak v Čechách je to tak, že většinou ty vesnice mají nějakou jednotu nebo tak, tak tady takovej, jako takovej typický symbol venkova je parkoviště, kde je nějaký větší obchodák a právě tady ten pačinko parlor u parkoviště, kam ty lidi můžou jít. Co se týče tý druhý... Ty jsi... No... Ne, ne, mě hrozně totiž zaujalo to kouření, protože Japonsko je přece známé tím, že na ulici kouřit nesmíš a jsou takové ty kuřácké budky, ty tam všichni mačkají a tak, tak jenom samozřejmě vrátíme se k tomu, ale ty říkáš, že se kouří vevnitř, ve vnitřních prostorách. To... Jo, tady vlastně je to přesně, jak říkáš, je to tak, že kouřit se na většině míst nesmí. A jsou tady přesně tak ty kuřácký budky, což je pro mě nepochopitelný koncept. Jako třeba na nádraží, kde se na tom nástupišti kouřit vůbec nesmí, tak je taková skleněná, zadýmená krabice, odkud teda vycházejí ty biznismeni, co si tam právě zakouřili. Velký trend jsou tady teďka takový ty elektronické cigarety. Já teda kuřák nejsem, ani moc kuřáků neznám, takže vůbec jako nevím, jak je to třeba jinde ve světě, ale... Řekl bych, že Japonci jsou hodně kuřáci, že třeba nějaký stres v práci nebo podobně tady ty věci je k tomu přimějou. Většinou i třeba lidi kouří doma, což je takový zvláštní. A úplně nejzvláštnější mi přijde vlastně my tady před barákem, přímo pod oknama máme jako dětský park, kde se scházejí kuřáci, no, tak to mi taky přijde jako takový jako divný, že to je takový park, kde si můžou hrát děti, kuřáci tam kouřejí a ještě je tam veřejná toaleta, tak to je takový jako, některý ty rozhodnutí tady jsou zajímavý, no, tak, ale ty pačinko parlory, tam to je jako to, to ty kuřácký kabiny na nádražích jsou oproti tomu úplně nic, to je jakoby stokrát horší, bych řekl, no. A vlastně ještě, abych se vrátil těm věcem, co jsem měl vyvrátit a já jsem je potvrdil, tak ty ostatní automaty, tady je velká kultura takových těch arkádových automatů, já teda shodou okolností jedna z věcí, co jsem neřekl a proč jsem sem chtěl, tak já jsem hodně fanda takových těch starých videoher, 8-bitových počítačů, vlastně třeba jsem se tomu i věnoval během těch svých studií, jakoby nějak univerzitně, tak jsem vlastně byl nadšený pro to Japonsko i z toho důvodu a tady si asi člověk představí, tak třeba byty nejsou tak velký, rodiny žijou pohromadě v mnohem menších bytech, než žijeme my a vlastně tady třeba ještě pořád dost kultura takových těch bytů, kde se prostě večer obejvák složí do kouta, roztáhne se futon a spí se v obejváku, takže třeba co se týče hraní her na počítači nebo jakýkoliv zábavy, třeba nějakého domácího karaoke nebo takových věcí, které jsou tady populární, tak lidi to moc nemůžou dělat doma, protože by to asi rušilo ty ostatní členy rodiny. Takže vlastně to, co já bych řekl v západním světě už zaniklo, takový to, jak se chodí do těch různých molů a hrajou se tam ty automaty, tak tady ještě poměrně jede, že lidi třeba chodí ty automaty hrát do různých jako zábavních center a to se pak váže i k těm theme parkům nebo k těm atrakcím, to Japonci naprosto milujou, ale funguje to tady absolutně jinak než všude jinde, většinou to má nějaký program, lidi přesně ví, kde mají být v kolik, aby viděli nějaký ohňostroj v tom Disneylandu. A není to pro děti většinou, je to většinou tam chodí jako na rande páry, který zase jako trpějí tím, že vlastně jako žijou s těma svýma rodinama v těch malých bytech, takže prostě jako nějaký soukromí je velmi těžký pro ně dostat, takže si třeba domluví rande tady v tom parku, no. Je to takový trochu jiný, než asi bychom čekali, že myslím, že v Evropě takový ty Legolandy a Disneylandy, jestli nějaký jsou, tak budou vyhledávat spíš lidi s dětma, tady je to jenom část. Jsou tam rozhodně i programy jako mířený na dospělý lidi. No. Existuje řada různých pořadů, jako Takešiho hrát a různé erotické pořady. Co politická korektnost? Hodně těch mladých lidí zjistilo, že by chtěli žít takový ten, jako řeknu, americký život. Ty lidi jsou tady čím dál tím větší kariéristi a do toho se ty děti asi jako úplně nehodí. No. Letějí takový ty kočičí těla, co mrskají tím ocesem z té pliše. Pro Čechy ta japonština je super jazyk, tak většinou tady sklidíme jako ovace
Hajime mashite. Watashi wa Burumbagu no Barashu Ondore des. To uzavírají takovou frází, jako buďte na mě hodný. Třeba jsem to měl říct na začátku, jako buď na mě hodný. No, to jsem neřekl. Tak se pak nemůžu divit, že dostávám otázky na použitý kalhotky v plastových koulích.